Táta mě bral bruslit v Budějcích a já jsem dělal ještě víc sportů, fotbal, tenis a ani nevím, kdy to přišlo nějak, pak prostě jsem si vybral hokej a zůstal jsem u toho, ale určitě v těch 6 letech tak to bylo, si myslím. Líbí se mi Židlický, jak hraje, ale vyloženě, dřív jsem měl Greckého, jsem obdivoval jako malej, a Jágra samozřejmě, ale Greckého víc, o tom jsem četl knížky, ale a že bych teď měl nějaký vzor, to nemám. Tak určitě ten loňský závěr byl hezký, že se to povedlo, že na moc nám to nešlo v sezóně a nakonec prostě jsme se semkli. To bylo hezký, no, to playoff. Mně se ještě líbilo v Ústí teda ten rok, jako tam byla dobrá parta taky. Sice se nám to nepovedlo, ale tam se mi líbilo, no, prostě ten rok byl dobrý. Tak já mám v extralize jeden, takže asi to bude on. To bylo v Budějovicích proti Vítkovicím a otáčeli jsme zápas, takže asi ten a ten jako si pamatuju. Kdyby mi něco dojalo vyloženě, to nedokážu říct, nevím, těžko, nevím. Mám říct Štěpána Hřebejka, ten mi to nakázal. Takže je to on samozřejmě. Fyzická námaha taky bolí, je to nepříjemný někdy, ale myslím si, že s tím se člověk snáž vyrovná, než s tou psychickou bolestí nebo bolestí. Ani není bolest, ale s psychickým vypětím občas je to náročný v tomhle směru. Doufám, že bych studoval, protože v mládí jsem moc nechtěl, nebo na střední škole, ale teď, čím jsem starší, tak tím mě to víc mrzí, že jsem nepokračoval ve škole, nějaký vysokou školu a tohle, takže doufám, že bych studoval a přesně obor, to takhle těžko říct, nějaký bankovnictví, možná finance, to by mě asi bavilo. Občas hraju PlayStation doma, a když je manželka v práci, ale jinak máme dva pejsky, takže se věnuju rodině nebo manželce a chodíme na procházky a do kina na večeře, takže spíš takhle odpočívám. No teď v sezóně je to docela je toho dost, takže na žádný koníčky moc není čas. Tak manželka, rodiče a dědové a babičky, ty všichni sledujou a strejdové ty sledujou a fandí. Ty to mají víc zmáklý než já, kdy hrajem, kde a s kým a ty ví všechno úplně, no, o mě. Pro nás, pro všechny v šatně je cíl hlavní vyhnout se baráži. To, jako, myslíme i na předkolo, ale v situaci, v jaké jsme, je určitě nejdůležitější se snažit vyhnout baráži. A sezóna už běží, už se blíží ke konci, takže už je čas zabrat. No. Není nám to jedno, určitě, jak to teď vypadá, ale jsme v krizi, musíme si to říct a snažíme se na tréninku to otočit prostě, na zápasech.